A tohle je soutok řeky Oka a Ugra. Ugra je tamhle z pravé strany a je to levostranný přítok. Oka přichází tamhle odtud. A překvapivě jsme tady narazili na takovejhle písečný břeh. Všude je písek. A tamhle už řeka Oka teče směrem do Kalugy. Břeh není moc přístupný, ale když už se k němu člověk dostane těžkým terénem, tak je poměrně pěkný. Všude jsou tady mušle. Takhle obrovský. Ukaž. A tady jsou takovýhle. Takovýhle mušle tady jsou. Takže nějaký most, nějaký říční život tady asi bude. A je jich tady hromada.